Německá armáda zpřísnila po nedávném zmařeném pokusu o vojenský převrat v Turecku bezpečnostní pravidla pro své vojáky na letecké základně Incirlik. Informoval o tom list Die Welt. Státy Severoatlantické aliance, včetně Německa, využívají základnu na jihu Turecka k boji proti organizaci Islámský stát v Sýrii a Iráku. To je jen jeden z dopadů tureckého puče na vztahu s Evropou. O těch dalších budeme mluvit s Michalem Vítem, výzkumným pracovníkem Institutu Europeum, Institutu pro evropskou politiku. Vítám vás ve studiu ČT24. Dobrý den. Změní ten nevydařený pokus o puč zásadně vztahy Evropské unie k Turecku? Zásadně to možná je trochu silné slovo, ale je to vyvrcholení procesu, který probíhá již několik měsíců. A v souvislosti s pučem, nebo nepovedeným pučem, je vidět, do jaké míry prezident Erdogan se snaží posílit svoji pozici. A to se samozřejmě promítne i do možných vyjednávání, nových vyjednávání s Evropskou unií. Ano, například vzkázal, že pokud do října nebudou cestovat turečtí občané do Evropské unie bez víz, tak končí plnění té dohody z turecké strany. Zároveň dnes z Řecka přišla výzva směrem do Bruselu, aby vytvořil náhradní plán. Skutečně Evropa nemá plán B a bude ho teprve vymýšlet? Je to otázka silové politiky. Samozřejmě vztah Evropské unie a Turecka a hodně řešení migrační krize záleží na tom, do jaké míry se budou protínat jiné zájmy než migranti. Do značné míry celá tato problematika je ukázkou jiných prosazování jiných zájmů, než je řešení migrační krize. Takže je to reál politika, je to silová politika a řešení není rozhodně teďka změna nějakého politického kurzu Turecka. Je to silová politika, ale jak na ní má reagovat Evropská unie? Není to důkaz, že Turecko prostě není spolehlivým partnerem? Má dodržovat smlouvy, dohody, které byly uzavřeny. To znamená, pokud Evropská unie stanovila 72 podmínek, které Turecko musí splnit, aby byla odňatá vízová povinnost pro turecké občany, a ta smlouva byla uzavřena i na turecké straně, tak samozřejmě by Evropská unie a ostatní státy, pokud by na tomto netrvali, by vypadaly z pozice Turecka ve velmi nevýhodné pozici. Samozřejmě je to krok číslo jedna, který musí být splněn. Čím se dostáváme k tomu, že tedy nelze uvolnit vízovou politiku pro turecké občany, ale co to znamená? Už teď začíná narůstat počet uprchlíků, kteří se dostávají na řecké území z Turecka? Znovu, je to uprchlíci, tak jak jsme ten problém mohli vidět v průběhu loňského roku i v průběhu letošního, tak dle mého názoru je to pouze zástupný problém pro dosazování nějakých geopolitických, rostoucích geopolitických tendencí nebo snah Turecka, zároveň uvadající schopnost Evropské unie chránit svoje nebo bránit svoje pohraničí i v otázce šíření svých norem a svých pravidel mimo území Evropské unie. Tak je to takový střed vyrovnávání, do jaké míry bude schopno Turecko plnit své závazky a jak bude Evropská unie trvat na dodržení předem dohodlých pravidel, které byly uzavřeny s Tureckem. Jak do té hry vstupuje větší příklon spojenectví Turecka s Ruskem? Můžeme to vnímat jako společného nepřítele, nebo společného nepřítele ve vztahu k Evropské unii, těch podobností vývoje z režimu v Turecku a v Rusku je mnoho. Na druhou stranu lze předpokládat, že ten ekonomický prvek, zejména ve vztahu Turecka a Evropské unie, převáží před nějakými unáhlenými, emocionálně vypjatými reakcemi, jak z jedné nebo z druhé strany. Čili právě kvůli ekonomice byste nečekal, že Ankara například splní svoji výhrušku a v říjnu začne opět pouštět velké množství migrantů do Evropy? Ono to je, samozřejmě, bavíme se o mezních situacích. První je, že ta smlouva bude zcela opuštěna, druhá je, že bude zcela dodržena. Ani k jednomu řešení pravděpodobně nedojde. Dojde pravděpodobně to, co Turci chtějí tady tímto vyvolat. Redefinici, hledání nějakého nového kompromisu, který je v zájmu obou stran, ale znovu migranti v tomto případě nehrajou tu hlavní roli, nejsou tím hlavním elementem, kvůli kterému by ta dohoda měla být dosažena.
to je hledání jiných zájmů. Hlavním elementem jakoby se zdála bezpečnost všeobecně. A to zejména v souvislosti s tím, že Turecko nejen, že je tedy hraničním státem Evropy, ale také je členem NATO, a to velmi významným členem NATO, na jehož území jsou například jaderné zbraně. Co tohle znamená pro Evropu? Znamená to, že není schopna prosazovat a šířit svoje normy, svoje zásady, dohod mezi jednotlivými státy, které jsou založené na kooperačním smyslu a ne na hře s nulovým součtem. A bude to schopna změnit, když teď se dostala do té situace, nebo prostě to politické složení Evropské unie se nezmění? To, jestli se nezmění, to je o té otázkou, to ukáže nejbližší vývoj. Ale doposud se ukazuje, že se Evropa, zejména tak, jak to prosazovala kancléřka Merkelová, se snaží o to ve spolupráci s Tureckem přimět prezidenta, nebo obecně nejen prezidenta, ale jeho okolí ke spolupráci prostřednictvím právě těch například 3 miliard eur, které jsou určeny pro spolupráci, pro zajištění bezpečnosti a stability migrantů na tureckém území. Čili opět možná budou přesvědčovat evropské peníze Ankaru. Nejen peníze, ale normy. V tom je to důležité, protože Evropská unie v tom nevidí pouze zajištění bezpečnosti, ale právě rozvoj poevropštění Turecka z hlediska norem, které zastává. Uvidíme, jak v tom bude úspěšná. Michal Vít byl naším hostem. Díky. Díky.